vážení přátelé, dnes bych vám chtěl představit a začít novou kapitolu společnosti Zemi Building Machines, která se stala výhradním dovozcem kloubových nakladačů a manipulátorů značky Thaler. Co je vlastně Thaler? Thaler je německá firma, která sídlí nedaleko Mnichova a je to čistě německá rodinná firma, kde probíhá kompletní výroba a montáž. To znamená od laserového nakrácení, tvarování plechu, svařování a smontování všech komponent na kloubových nakladačů. Kloubových nakladačů firma Thaler vyrábí zhruba, jestli se nepletu, potom upřesníme, 9 nebo 10 různých typů velikostí s různými modifikacemi, ať co se týká pohonu, buď to kardanem nebo hydromotory v kolech, s různými délkami ramen, tudíž s různou nosností a různou výškou zdvihu, což si povíme u jednotlivých strojů. Dnes bych vám rád ukázal konkrétně mého pomocníka Thaler s označením 1220, který se svou šířkou v tomto případě na agrokolech, která nepřesahuje 90 cm, se vejde, troufám si říct, do starší stáje. Tím, že kloubový nakladač je nesmírně obratný a poloměr otáčení je velmi malý, tak se hodí i třeba pro čištění koců od koní, kde opravdu se potřebujete z uličky zajet do koce, tam něco nabrat a otočit se. Zkusíme si to ukázat tady potom v principu na place. Základem všech strojů Thaler bez výjimky je motor. Je to buď to 3, případně 4válec a v tomto případě Janmar. K motoru je velmi krásný přístup po odemčení 2 klapek, západek, tak takhle jednoduše u všech strojů odděláním deklu dostáváme nádherný přístup k celému motoru. Vidíte, že je to Janmar, k celému hydromotoru, čili pohonnému ústrojí, až po chladiče. To znamená servisní přístup, velmi, velmi sympatický, přístupný a bezproblémový. Tak. Zavřeme, zamkneme. Nejen motor, ale i další části, jako hydromotory, komplet hydraulika, rozvaděče, to všechno je značkové, jako třeba joystick, který je více funkční podle stupně výbavy, kterou si poručíte, protože stroje Thaler můžete mít ve velmi jednoduché formě, velmi levné, můžete si ho dovybavit různými funkcemi, ať už hydraulickými, bezpečnostními, osvětlením a tak dále. Základní principu těchto menších typů je, že vlastně hydromotor, respektive hydromotor, který je na motoru, vám olejem pohání hydromotory, které jsou v jednotlivých kolech, což je vidět zde, že každé kolo má svůj značkový hydromotor v kole. Tím je zabezpečená bezproblémová trakce a adheze. Ovládání stroje si vyndat klíč a je velmi jednoduché. Zapneme bateriový vypínač, který je v různých pozicích. A jako každý japonský motor je potřeba nažhavit. To znamená, otočíme klíčem, rozsvítí se nám kontrolka, nažhavíme, startujeme. Ruční brzda a joystick je multifunkční, to znamená slouží ovládání výložníků směrem nahoru a dolů a nabírání a vysýpání lopaty nebo nákladu jakéhokoliv
případně paletizačních vidlí. Tímhletím způsobem se potom v základním provedení ovládá zavírání a otvírání lopaty, v tomto případě na hnůj. Levá noha potom ovládá brzdu, pravá noha plyn a zde na joysticku máme kolébkový přepínač, kterým jednoduše ovládáme směr jízdy, čili dopředu, neutrál a dozadu. Takže dáme směr dozadu, povolíme brzdu, stačí lehce přišlápnout plyn a stroj se nám rozjede. Tady si můžeme ukázat, jak se kloubový nakladač s poloměrem otáčení dokáže manévrovat v podstatě do jakékoliv uličky. To znamená, pokud máte menší stáj, potřebujete se někam vejít, tak je to naprosto ideální na manipulaci s materiálem, ať už je to hnůj, ať už je to cokoliv jiného. Tak, samozřejmostí je různé typy příslušenství, které v tomto případě se připínají přes upínání thaler. Je to trošku atypické, ale můžete mít od klasické lopaty, paletizačních vidlí, lopaty na hnůj, můžete mít zametač, může to sloužit jako komunální stroj, může to sloužit jako zemědělský stroj, jako stavební stroj, mini a tak dál. V podstatě kdekoliv, kde využijete, jak jsem říkal, šířku nepřesahující 90 cm, nosnost výložníku v tomto případě 500 až 600 kg, samozřejmě podle úhlu zatočení. Pokud si dáme pneumatiky širšího typu, protože tam je na výběr několik typů pneumatik, takže pokud si dáme podobné pneumatiky, jako jsou zde, čili široké, tak logicky stabilita stroje se několikanásobně zvětšuje. Tak, to je asi všechno, co bych vám dnes chtěl říct k nejmenšímu thaleru 1220 a příště se setkáme u dalších větších typů. Děkuji a nashledanou.